Tak jako malý jsem vždycky jezdil na hokejové tábory Jardy Agra, takže moc mě to bavilo. Měl jsem důvod poznat jiný spoluhráče a kamarády a vždycky jsem se na ně těšil, takže doufám, že děti z toho měli stejný pocit letos. Raz, dva, tři, kudy! Myslím si, že jsme tomu dali všechno, trenéři se obětovali od prvního do posledního. Všichni dělali na maximum pro ty děti, co mohli, aby se to užili. No Máček bych jim že tady jak hudá za tom presto. A musím říct, že jsme měli skvělý zprávy zpátky od těch kluků, jak je to baví, takže za nás super týden. Dobrý tréninky a zlepší se hrozně moc. Jsou tady kouči z Ameriky. Baví mě tady hrát s těma klukama, že tady je sranda. Já jsem si tady naučil nové kličky. Mně se líbilo úplně všechno. No já bych chtěl jenom říct, že je tu dobrý kolektiv a dobrý trenéři. Dres, hokejku, vidít rukavici. Lahev, dres a hokejku. Ty trenéři to říkají tak precizně, abyste to fakt pochopili a dělali to co nejlíp. A nejlepší sport je hokej. Já mám rád gudy. Moc nás to bavilo tenhle týden, takže za rok znova.